Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to video z Minecraftu a dneska se tady nastavím. Dneska jsme si rozhodli, že se nás zahrajeme Minecraft 0.7, teda 8 už, .0. To byl první Minecraft, kdy se hejbalo lobíčko a jdem asi první verze jako na mobilu. A asi půjdeme natěžit jakože nějaký dříví, protože já nevím, protože potřebujeme dřevo, crafting a kámen a taky irony i diamanty. No, prostě z tohle uděláme sérii. Nevím, jak dlouhá bude, ale to. A nebudu tentokrát dělat věci za natáčením, protože když jsem to vždycky dělal, za chvilku jsem to ukončil, takže nebudu to dělat. Já vím. Jedině, že bych natočil další video znova. Ok, máme tady crafting. První bych vyrobil krumpáč, pak sekeru a pak meč. Tady bych... Tak tady zabil asi do... Ne, malý prasátko nebudu zabít. No, malý prase. A já se půjdu pro kšutr, no. Ty vlastně se hraje hodně divně. Zkusím s tím zabít krávu, je. Mám to. Že to se nastavím možná zpět. Jo, tak je to mnohem lepší. Ok, tak já nevím. Já si fakt asi boju pro ten šutrák už. Stejně mám dost tyček na to, abych něco vyrobil. Jo, tamhle jde offsit, proto se půjdu jít zabít, protože potřebujeme co? Postel. A vidím 2 ovečky, ok, tak to je dobrý. Ty já se... A 3! Why? Kam jsi rychlák? Nevím, pes. Já nechci černout. Dobrý, mám to. Mám postel. A máme lidi postel. Jo, ale kde se ubytujeme? Tady ta verze mě neměla celou to, že bychom mohli jít kamkoliv. No právě, tady už končí ta... Tady už to končí. Takže já nevím, já bych... Asi se ubytoval tady, takhle, tady. Najdem si srandu, tam se fakt ubytovávat nebudu. Ty fakt jako, kdybych se tady ubytoval, tak si myslím, že už ani Miloš Zeman by mě tady nepřekvapil. Už to ničíme, už se to ničí. Jako, plánuji natočit ještě nějaký video z Free Fireu, ale nevím, kdy takový video může vyjít, protože ten Free Fire moc jako to, mě hodně zaujal ten Minecraft a hodně youtuberů Minecraft taky točí, takže nevím, jestli už zase budu chtít začít někdy natáčet Free Fire, mohl bych se k tomu vrátit, ale já když jsem začal natáčet ten Minecraft, tak to začalo mít hrozně moc hlédnutí ty videa, 170 až 100, možná někdy i víc, někdy i míň, ale jako hrozně to začalo drtit a já jsem se z toho divil, že je baví víc Minecraft než... No vlastně. Ok, máme to. Jak velký to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloků. Já bych si... Yes, crafting si dáme sem. Ano, takhle tomuhle říkám. Já bych... Tady bude pec.
Takže bych udělal díru do dolů. Máme sapling, OK, ten si tam máš někam sem. A díru, abych mohl vyrobit lopatu, co? Dobrý, máme lopatu. A teďka... Teď se stačí prokopat tady dolů. A máme šutrák, no. Chtěl by to najde do noci nějaký kámen, jako. Teda uhlí. Uhlí by se mi docela hodilo. Můžu vyrobit pec, ale... Asi prvně vyrobíme tu pec. Až později a dáme se vypejkat z mých... Já jsem blbec. Já jsem fakt blbec. No super. Já jsem si dal vykraftit můj krumpač, kterým jsem chtěl těžit kameny. Protože já jsem zvyklý třeba občas vypalovat, když nemám dříví, tak vypaluju svůj starý nářadí, kteří třeba už nepotřebuju. Jako třeba ty dřevěný. A jako, neptejte se, jaký, neříkejte mi, že jsem, nemusíte říkat, že jsem blbec, já to totiž vím. Já to totiž vím, že jsem blbec. Jej. No, já už ani nevím, jak se kraftijou tady. Yes, a máme nový pickaxe. Nerozbitý a nespálený. Potřebujeme 8 kamene, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nice. Máme 8 kamene, že jo? Nice. Teď možná říkáte proč, já jsem si to jednou občas napočítal a jako tohle by mělo mi stačit na krumpáč. Mělo by mi tohle stačit na sekeru. A toto. Já jsem omylem vykraftil 2 sekery, že jo? Jsem kokot. OK, ale jinak by to vystačilo lidi, jinak jsem omylem klikl 2krát na... OK, už mám. Hele, začíná tma. Asi se půjdeme vyspat, máme ještě, že jsme chtěli vyrobit tu postel. Och jo, a asi no. Máme tady postýlku. Tady máme ovci, že bych jí zabil a získal z ní jídlo. V téhle verzi nepadlo jídlo, myslím z ovci, že jo? No jenom vola. A možná se z vlny vyrobit, jak se to jmenuje? Nevím. A máme sapling. Nevím, kam bych mohli dát sapling. Saplingy budou důležitý, protože ten svět je malej. A třeba když třeba všechny stromy dojdou a já nebudu mít sapling, tak už nikdy nezískám dřevo, takže je to fakt jakože důležitý. No ale vidím, jak tady vidím, tak je tady hodně stromů, no. V tom sílu. Kde je creeper? Já chci vidět najít creepera. V téhle verzi byly creepři, jo? To vím. I zombíci, i skeletoni už tady byli. Pavouci tady i byli, ale další monstra jsem nepotkal. Takže třeba tady nebyl, třeba nevím. Charge creeper tady nebyl. Bouřky tady myslím už byly. No nejsem si jistý, ale jo, bouřky tady byly, myslím, jako. OK. A nejsem si jistý, že by tady byly bouřky, asi nebyly, já nevím. Já jsem se nekoukal na nic takového. Já teď koukám na takovou menší 2 díly, to nějaké 11 let starý díl a koukám si, jak tam hraje nějaký cápek a moc mu to jako, jde mu to docela. Je to český, jo, je to český. Ten. Se divím, že to někdo v češtině tady takovouhle verzi natáčel kdysi. Před těma 11 rokama. Což už fakt dlouho mě přijde, 11 let. 3 kameny mám. Asi bych si vzal místo meče tady to. Místo sekery novou sekerku. Nice. A teďko je tady sapling. Na zdarovce. Tady nebudeš. A teďko bych už fakt vyrobil
tu hodně základní věc a to je pickaxe. Takže já bych si dal jakože semka. To. Já si to lidi potřebuji poskládat, jo, v této verzi jsem to, já nevím, jak se to úplně v této verzi skládá. Jo, během. Já jsem fakt, to vyhodím, já to chci mít poskládaný, místo to víc, jako. Jo, ten krumpač se mi dá automaticky tam, no to je jedno. Jdeme asi vypalovat nějaký jídlo, protože jídlo. A nevím, třeba vezmeme si steak rovnou semky. Není to creeper nebo nějaký monster, není dobrý. Já se potřebuji dostat nahoru. No. Tyhle verze nebyly, myslím, kejvky. No možná byly, jenom jsem si jej žádný nevšiml ještě. Irony v téhle době už byly. I diamanty dokonce. A vypalovat to. Mě třeba, já jsem nechtěl zapnout tu 7, já bych jinak hrál lidi. Akorát, že v té 7 mi z nějakého neznámého důvodu nešlo, jak se to jmenuje, nešlo péct jídlo, takže jsem musel zapnout tuhle, tady už to funguje. Máme krásný svět, lidi. No, za chvilku asi budeme končit video. Jenom dostavíme tady trošku barák. A příště budeme asi možná hledat ty irony. Protože jako bez ironu nejsou čerti, nebo. No, tady máme saplingy, tady asi dáme 2, něco, aby to tady vyrostlo. Ano, asi takhle, no. Tady pokácím asi ten strom ještě. Protože kvůli ne. Týhle verzi to bylo docela OP, tady ty kamenný věci mi přijde. No. Ne! Ach jo, to je na nic. Yes. A mám to. Nice. Yes, let's go. Yuppie. Nice. Nice. Možná bychom mohli jakože udělat to takhle. Nevím, jestli budeme chtít. Je tady v téhle verzi písek? Jo, je vlastně v téhle verzi písek, určitě. Že bychom vyrobili okna? Jo, vyrobíme okna. Jak velký, to nevím, ale nějak velký to uděláme. Ale asi bych to končil, no. Takhle aspoň okno. Na druhé straně to samý. Akorát, jinak by všechny zdi byly. Jedna stěna by byla ze dřeva celá a druhá to by byly jenom dveře. Já to nechci mít celý ze dřeva, protože to pak není moc pěkný. Tady si dáme takhle za tady to. Nice, takhle se mi to asi líbí hodně, takže no. Takže lidi, jestli se vám video líbilo, zanechte na tomhle videu like, odběr a čau!